Čau lidi, vítám se na dnes se tady zahrajeme něco tady v Hradci. Čau, čau. A je to... Matýsko, no jo. Ty ještě pojď sem, stůj, vole. Stůj, kurva. Promiň. Čau lidi, takže dneska se zajdou pro natáčet Cold Shots. Co tady je zmrdí třeba tady ten kozel, Penaldo a... Co? Co je ty píčo? Což zhrajeme normálně jako gameu, čili jeden pokus na zadání, 2 na odjetí, ale vlastně zadávám jenom já. Takže oni mají 2 pokusy na odjetí a hrajeme normálně na sice o to. Takže jo, první trik, to je pro kozla, pro všechny, je... Indy. Oh shit. OK, Alfik, je to tam, uznáno. Jít. Nice. Yes, sir. Nedám Indy, takže jsem monster, ale mám skok. Takže jo, další trik tady pro Alfika taky je triple tail whip. To je nějaký ten, který neznám. Takže jo, Alfik jde do akce. Krásný, ale briliantní triple tail whip. Omej jde do akce opět s Eskem, pojď na to. OK, hezky. Mátis, lideček. Srajda jsem připravil, Zajda Srajda a to umejš má Esko, je to tak, pánové teda. Pozor. Další trik, který jsem si pro vás připravil, je double heel whip. Jde na to. OK. Hezky. Matis. Krásný. Umejš. Ajajajajaj. Tak to umejš jede. A je to. Takže Toumejšovi se to neuznává. Další trik, já tady půjdu Matýsko, no jo. Tak budeme reflip. Let's go. Na. Nemusím nic. Ajdo. Teďka jako další kol jsem vymyslel bar whip. Ale. Já on top. Wow, Alfik. No akce, oh shit, boy. Second. Bar whip. Zajdo, co máš? Co? Finish him. Zde na to, oh shit. Je to tam! Kol jsem si pro vás připravil. Whip. Rewind. Takže jo, to umíš, jde na to. Tady máš, pičo, já. A ti si jde do akce, let's go. Je to tam krásně libově. Další kol jsem si pro vás připravil, hezky vyřazovací a je to můj oblíbený buttercupek. Máti zde na to, můj trik. Buttercup. Takže zopakování písmenek Máťa má. Esko. Co? Já jsem 4. Zadám poslední trik, čem ukončíme nejspíš toto video. Že jo? Je to tak. A poslední banger, který by se mohli všichni dohecovat, i tady Zajda, je... Prý whip! Mátis, let's go, pojď! Alfy, pojď na to, pojď! Yes, sir! Okay. Že díky moc za zhlédnutí. Teď vám něco řekne, vole. Takže lidi, jděte na Instagram, takže to moc. Já vám ho tady dám, ono to je frér celkem. Finish him.